pár měsícema jsem se vrátil do Čech. Chtěl bych pro vás pracovat. Všimla jsem si vás, byl jste venku v autě. Já jsem tam seděl. 2 hodiny jste tam seděl. Podníš? Já tam nevidím, že jo? Hledám nikoho, kdo by mi zítra pilotoval dron. Pan režisér se ptá, jestli byste mohli proletět skrz ty spěry toho mostu. Jako chemik umím vyrobit různé věci. Taky lítám s dronem. Dokážu být hodně přesný. Prachy investuješ do pozemků. Dane se dát si veteř. Ti vadí, že nemám kozy? Co? Mám velkou prdel? To řekni. Máš velkou prdel a nemáš kozy. Ty jsi debil. Prasata u koryta. To vám gratuluju. Pan doktor se taky smál. Tak pane doktora podojíme. Hele, policie. Ty jsi blázen! Máme dobrý právo? Jak to myslíš? Jestli český právo pomáhá najít pravdu. Co nás střílíte? Co na to chceš dát na kameru? Kameru ani tak ne. Některý lidi si myslí, že jste dost tvrdý chlapík. Některý si myslí, že jste až jako trochu svině. Co to je za sračky? Pantáty vedou dráty. Slib mi, že neuděláš žádnou blbost. Definuj blbost. Na Semtex jsem jako Čech hrdej. Fakt? A na co ještě? Na hokej. Okay.